Ahoj! Toto video vysvětluje, jak se zaregistrovat k volbám. Registrace a hlasování jsou dva různé kroky. Pokud nejste zaregistrovaní, nemůžete hlasovat. Registrace je snadná. Můžete se zaregistrovat, pokud se na vás vztahují všechny tyto podmínky. Je vám více než 14 let, máte adresu v Cardiffu, jste britským občanem, irským občanem, občanem Evropské unie, občanem země Commonwealthu nebo oprávněným zahraničním státním příslušníkem. Pokud je vám 16 let nebo více, můžete hlasovat v místních a volbách do Senedu. Pokud je vám 18 let nebo více, můžete hlasovat v celostátních volbách. Chcete-li se zaregistrovat, stačí navštívit tuto webovou stránku a postupovat podle kroků. Zabere to jen 5 minut. Vyplňte, kdo jste a kde bydlíte. A nebojte se, zaregistrovat se můžete i bez čísla národního pojištění. Tým volebních služeb však může požádat o další doklady k ověření vaší totožnosti. Máte potíže s odpovídáním na otázky? Žádný problém. Zanechte svou e-mailovou adresu nebo telefonní číslo. Místní tým volebních služeb vás bude kontaktovat. Jakmile se zaregistrujete k volbám, můžete také vybrat způsob hlasování. Můžete hlasovat osobně, můžete hlasovat poštou, nebo můžete jmenovat osobu, které důvěřujete, aby za vás hlasovala v den voleb. Pokud se rozhodnete hlasovat osobně, volební místnosti jsou v den voleb otevřené od 7 ráno do 10 večer. Obvykle se nacházejí ve veřejných budovách, jako jsou školy nebo místní sály. Díky tomu je snadné je najít. Při příchodu sdělte své jméno a adresu pracovníkům ve volební místnosti. Ti vám vydají hlasovací lístek. Je to jednoduché. Pokud se rozhodnete hlasovat poštou, bude vám domů zaslán balíček pro korespondenční hlasování. Bude obsahovat pokyny a vše, co potřebujete. Stačí jej vyplnit a odeslat zpět. Nepotřebujete ani poštovní známku. A pokud víte, že v den voleb nebudete k dispozici, můžete jmenovat osobu, která bude hlasovat za vás. Ať se rozhodnete jakkoliv, přejděte online, získejte formuláře, vyplňte je a odešlete je zpět. Tak do toho, zaregistrujte se ještě dnes a vyberte si, jak chcete hlasovat.